Nazdar, všichni tady Patragon a vítám vás u třetího dílu ze hry Age of Empires. Máme tu před sebou třetí kapitolu, což je Quetzal Coatl. A doufám, že předešlý díl se vám líbil. Já to asi nebudu zdržovat, vrhneme se rovnou do hraní. The lake around the great city of Tenochtitlan rose and boiled. It foamed until it washed against the houses of the city, sweeping many of them into the lake. I accompanied our dignitaries to meet with the new arrivals. We journeyed towards the coast, through the lands of our enemies, the Tlaxcala. When we emerged from the forest, the strangers welcomed us, although they kept their weapons nearby. I told them that we were Aztecs, representatives of the great Montezuma. Their leader said that his people were Spanish, and he named himself Cortes, although he seemed pleased when we referred to him as Quetzalcoatl. Although their armor and animals seemed otherworldly, they did not seem like gods to me. We presented Cortes gifts of finest cotton and plumes of bird feathers, but he seemed more interested in the gold ornaments. He asked again and again if there was more gold to be found in Tenochtitlan. By now, Cortes had advanced all the way to the lands of the Tlaxcala. There was initial warfare made between Tlaxcala and the Spanish. However, when Cortes heard stories about the size of Tenochtitlan and the numbers of our brave Aztec warriors, he suggested that the Spanish and Tlaxcala join forces and attack the Aztecs. Tak pojď, jdeme do toho. S chutí, sílou, jinak ještě předešlý díl spojené s Vítří bylo pěkně odporný, jak s námi teda naložili naši kamarádi, sousedi. Znič Tlaxcalany, jasně, hustý les je dobrá ochrana jaguáru proti dešti, buď opatrný, Tabasco, váš spojenec sídlí velmi blízko, vašich nepřátel, bylo by dobré jej chránit, ale nezoufejte, pokud bude poražen nepřítelem. Nezabíjejte španělská zvířata, pokud je můžete využít dobře. Cokoliv. Tak, jdeme se podívat. Jdeme se podívat, co nám tady tenhle díl připravil. Rovnou si uděláme tady výzvědné jednotky, jak nám to tady prozkoumají. Je dobrý, že teď máme přichystaný pole, takže nemusíme vůbec nic dělat, utrácet, ale já bych rád... Rád bych rovnou tady začal kácet dřevo, což uděláme... No, abych to udělal spíš tady. Tak, mazej. Třeba byste zamakali trošku. My si to tady prozkoumáme všude možně. Tak, tady je kámen, což je dobré. Tak, dělej. Tak, začátek zase bude opatrný, pomaličky, jak mě znáte, než to tady prozkoumám, než zjistím co a jak. Tak, rovnou to tam běž prozkoumat. Tak. To bychom měli. Je dobrý, že už jsme v době hradů, takže se nemusíme nějak tady zdržovat. Ale tady je zlato, což je super. My máme jenom tady trošičku zlata, to je úplně na prd. Tady jsou naši kamarádi teda, ale jak říkali, jsou poblíž nepřátel, což teda opravdu tak je. Hned by mě zajímalo, proč vy tady provokujete. Dobrý. Já bych rád teda se přemístil sem, pokud mi to dovolej. Hele, tady jsou modráci. Moment, já bych rád se šel podívat sem. Tady to bude docela dobrý prostředí na hrad.
Tak, tam necháme tak dva. Pak uděláme další. Já bych rovnou ale tady začal s kamením. Jo, tady rozhodně bych ten hrad udělal. Vůbec bych se toho nebál. Což já se toho nikdy nebojím. Tak, makejte, makejte, makejte. Máme před sebou spoustu, spoustu práce. Hele, tady jsou červený, jasně. Hele, asi zbytečný tam líst. Běží pomoct. Tak. To dřevo je bídný teda, jo. O tom žádná. Uděláme si další tři vesničany, aby jsme mohli co nejrychleji na tom zapracovat. Ale tady je další zlato, což je fajn. Tam bychom je mohli trošku vyprovokovat, ale já bych ještě rád... Tak, další tři. Sem dáme jednoho. Možná tam dáme i toho druhýho, ať tam jsou čtyři, co nejrychleji, ať natěžíme to zlato. Tak, super. No, věží tady mají teda požehnaně. Čokoná, no. Tak, ještě dva na dřevo. Kolik to stojí? 150 jídla, 100 dřeva, můžeme to udělat. Tak, dáme tam dalšího. Viděl bych to, že nejprve se vrhneme na ty červený, ať se jich zbavíme, a tady Cortéze si necháme jako posledního. Ale potřebujeme nejdřív něco natěžit a tady by se mi zrovna líbilo, tady to místečko. Sem taky dát hrad, ale spíš bych tam dal výrobnu na jednotky a pro toho, pro mnicha. Nemůžeme, nemůžeme. Tak, super. Vylepšovat nemusíme, dáme dalšího vesničana tady na jídlo. Možná dáme dvakrát. Můžeme třikrát dokonce, jsou tady tři pole volný. Super, super. Tak. Dělej. Jak jsem říkal, Montezuma tam mě docela dost baví. I když teda Attila mě bavil taky, všeobecně ty kampaně mě baví tady v Empirech. Nejsem moc vybíravý člověk. Důležitý je, aby se vám to líbilo. Hele, já abych to nezdržoval a potřeboval bych udělat toto a toto. Pojď. Pojď. Ale to zlato nám nebude stačit rozhodně. Ještě jednoho dáme tady na kámen. Musíme si hlídat tady hořejšek, aby nám sem nikdo nepřišel. Tak, uděláme si beranidlo a začneme je teda mlátit. Tam je dobrý, že tam je hromada zlata, takže pokud by se nám podařilo tohleto ulovit, tak by to bylo fajn. Tak, uděláme další. Nebudeme vůbec se toho nějak bát. Hele, já bych docela rád, ale... Já myslím, že za stolik mi nepomůžete.
Rád bych vám pomohl, ale nemůžu. Nemůžu. Tak běžte, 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 běžte. Tak uděláme si jednoho mnicha. Tak běžte dolů to tam vymlátit. Tak, hned to tady zničte. To se nám nepovedlo. Is the pen where we will corral the captured Spanish horses. Tak rychle, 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 rychle. Dobře, to bychom měli, to bychom měli. Tak, začni makat. Co já bych ale potřeboval ještě... To zlato, to je průser. Ale to se vyprdněte. Výborně. Tak. Co bych potřeboval udělat? Potřeboval bych udělat tady určitě vesničany. Docela by se mi líbilo udělat, jak jsem říkal, tady hrad. Ať máme tu pravou stranu pokrytou. Tak, ty začni tam ještě kopat. Tak, posílejte tam vesničany rychle. Musíme si dát pozor a ty červený musíme sundat co nejrychleji, ale nejdřív potřebuji tu pravou stranu si nějak tady podržet. Já myslím, že tudy nepůjdou, že spíš půjdou tady tou stranou. Tak, super. Výborně, výborně. Že bych to tady zatarasil, ale já bych spíš chtěl udělat ten hrad ještě tady, ale počkáme si, až přijde ještě víc vesničanů. Vrhneme se rovnou do toho. Rovnou si tady udělám, což asi nemám. Nemám. Nebo mám? Mám. Super. Výborně. Tak, jdi.
Výborně. Třeba rychle to udělat, snad se to podaří. Super. Rovnou si tady uděláme univerzitu. Dělej. Tak, začni těžit. Uděláme si další. Začni taky těžit. Tak. Hned to rozjedeme, hned jak se mi podaří, možná to tady vymlátím nahoře jako první. A to teď bohužel nemám, což je škoda. Tak, dělej. Asca, hele. Kde bychom to mohli udělat? Uděláme to tady. Potřebuji rychle. Výborně. Pryč. Tak. Asca. Já nemám to zlato, to je prostě... Teoreticky by možná bylo jednodušší udělat to takhle, než uděláme jednotky, což potrvá hodně dlouho. Super, děkuju. Díky. Tak rychle. Tak dělej. Jdeme na to. Pojďte to tam rychle vymlátit. Tak, co nejrychleji, co tam budeme chtít takhle udělat. Jež. Dělej. Jak jsou rychlí, to je super. Tak. Tady to se nám povedlo. Na tohle jsem pyšnej. Tak, zbytečný, uděláme tohle. Tak. Pojď. Výborně. Jdeme. Proměň ho. Mhm.
Tak pojď. To bychom měli, takže tady jsme to vyřídili, zlato se nám dělá. Na vás jsem zapomněl, což je špatně. Ale já bych spíš vás hodil úplně jednoduše. Hodíme vás sem. Pryč. Pryč. Takže červený by měl být teda vyřešený. Tak, koukám, že mě moc neposloucháte, ale to taky nevadí. Tady je další zlato, takže tam půjdeme těžit. Výborně, výborně. Tak, běžte to sundat. Běžte to sundat. To jsem nechtěl zrovna. Tak, běžte, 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 běžte. Pojď na tu druhou stranu to tam zničit. Pojď zničit tu věž. Tak. Dělej. Výborně, výborně. Tak, to by šlo. Tak, a jsou mrtví. A jdeme. Děkuji. Nebo nejsou? Jsou, no. Takže my se přemístíme krásně sem. Přemístíme se sem. Já si to zatím tady přichystám. Tak. Tak. Výborně, výborně. Tak, ještě jednoho sem a máme vystaráno, takže teď uděláme poslední útok. Vy se pojďte přemístit. Sice vám to teda trvá, ale to nějak zvládneme, zlata budeme mít požehnaně. Tak, Asca, pojď. Nejdřív to půjdeme zničit sem, akorát teda, co jsem mohl udělat jednoduše, vyprdnout se na, víte co, třeba 1000 jídla a kolik, 800 zlata? Tak. Chyba za chviličku. Tak. Měl jsem rovnou udělat další dobu, bylo by to jednodušší a mohli jsme tam mít trabušety, ale... Ale... Výborně, děkuju. Ty pojď rovnou to tady mlátit. Vy pojďte taky rovnou to tam mlátit.
Co se tady děje? To je dobrý. Super. Vůbec se vás nebojím. Tak ale jedem. Tisíc jídla. Výborně. Ty se tady můžeš klidně pálit, to mi nevadí. Tohle je špatný, tohle. Tak, tohle je špatný. Tohle je hodně špatný. Tak, pryč. Tohle je špatný. Potřebujeme dobu. Tak, tohle je na prd. To se mi vůbec nelíbí. A sakra. Tak, rychle sundat. Pryč. Ještě sundat, ať se toho zbavíme. Tak dělej. Tak, stáhnout. Tak, to bychom měli. Děkuju. Hned si uděláme 3-4 klidně, není žádný problém. Aspoň to bude rychlejc všechno. Tak, pojď to sundat. Tak, děkuji. Tak dělej. Musíme to rychle vypálit, ať máme od toho pokoj. Zbytečně jsme se zdrželi, ale úplně zbytečně. Super, děkuji, tady nám toho teď padne 1000. Dělej. Pojď.
výborně. Tak, ale já bych potřeboval rychle vás. Dobrý. Tady nic nemáme? Máme. Tak, pojď ho sundat. Vůbec se toho neboj. Děkuji. Tak pojď. Pojď. Aha. Tak. Tak, pojďte pryč. My se zbavíme tady toho. Super, pár koní máme. Tak, pojďte tady dál. Super. Ani nevím, jestli budeme muset tam jít nahoru to ničit, i když... Pojď, ať se k nám přidaj. Super. Tak, rychle. Rychle. Tak, my půjdeme teda dál. Tak, super. Pojďte to tady zrušit. Tak, dělej. Můžete mi říct, kudy jdete? Tak, hotovo. Hotovo, ještě zničte ten mlýn, ať nám tam nepřekáží. Tak, jdeme. Jdeme dál, tou cestou, tou hlavou. Co je tady? Další. Aha. Dělej, sem, i hned. Sem, my se tam nedostanem, nebo co? Tak, výborně. Tak, můžete to i tam jít sundat už konečně, nebo co se děje?
Už? No. Tak, super. Už aby to bylo. Pojďte sem. Je to jednodušší způsob a hlavně u vás nepřijdu. Děkuji. Tak. Jdeme jim zničit tady dům. Tak, stáhnout. Vás si vezmu, rovnou skočte sem dolů. Hotovo. Hotovo. Hotovo a... Hotovo. Tak super, mělo by to být asi ukončený, si myslím. Jestli teda ještě tady něco není skrytýho, ještě tady jsou, ale... Tak pojď. Tady to je zničený. Tak. Výborně. Super. Ještě jim tamhle půjdeme zničit tu poslední, i když nejdřív tady zničíme výrobnu a vás tamhle do zádu. Tak. Cortésku, na to, jak to měl hezky postavený tady, tak nic moc teda. Slaboučkej. Ty červený, ty mi dali větší záhul. I když ne, nebudu zas tak zlej, myslím si, že byl nejsilnější, ale díky tomu, nebo až jsme udělali katapulty, tak to bylo úplně jednodušší. Nebo jednoduchý. Tak, dodělejte to. Super. Ani jsem nemusel vylepšovat, abych měl ohnivý šípy nebo něco takového. We have defeated the Clash Clans and slowed the Spanish advance. But I fear the final confrontation is yet to come. Hotovo. Děkuji. Super. Tady bylo taky zlato. Ha. Although the Aztec warriors fought well that day, my men were frightened by the beast that the Spanish rode into combat, and by the noise of their exploding weapons. Although we had survived the attack, I thought it best to withdraw towards Tenochtitlan and share with the Emperor Montezuma all that we had learned. I do not know if my uncle, Montezuma, was being cowardly or merely trying to preserve us from the wrath of the gods, but he sent more gifts to Cortés, along with an invitation to visit our great city as his personal guest. I was there when Montezuma met Cortés on one of the causeways leading into our great city. The Spanish had evidently never seen anything like Tenochtitlan, and they stared in wonder at the brightly colored markets and pyramids rising out of a man-made island in the middle of gigantic Lake Texcoco. Some of the Spanish soldiers asked whether it was all a dream. The first glimpse of things never heard, seen, or dreamed before. Montezuma led Cortés at the top of the Great Pyramid, where he pointed out the various canals and neighborhoods of the city. But Cortés was mostly interested in gold ornaments and helped himself to any which he encountered. I was no longer convinced that this man was Quetzalcoatl. So says Cuauhtémoc, Jaguar warrior,
Tenochtitlan. Tak. Vojsko nejlepší, ekonomika ne... to ne. Tabasco bylo nejlepší, technologie, můžete se podívat na další statistiky. Tak, třetí kapitolu máme za sebou a brzo se vrhneme na čtvrtou kapitolu. Doufám, že tento díl se vám líbil a uvidíme se zase příště. Ahoj.